Čaute, to je Gogo a vítajte pri ďalšom server Let's Play na Krafovom úžasnom serveri, kde hrajú Let's Playery. A sme u mňa doma, trošku som to tu renovoval, tak si môžete povšimnúť, som spravil také luxusné glowstony na dvere, som sa bol do netheru trošku si poťažiť a spravil som si medzi tým enchantovaný... Ahoj Joker, je tu Joker. A Kraf na serveri. A bol som netheri si to spraviť, bla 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 bla. A u Ježicha som bol na XP farme, samozrejme s jeho vedomím, som si bol trošku na XP a rovno som si u neho enchantoval, som sa na ňom trošku priživil. A spravil som si Unbreaking, Fortune a Efficienty a je to úžasné proste tento krompač. Išiel som do netheru a klikol som a hneď stena preč, som sa tak prelil cez taký úžasný tunel. A dneska sa vrhneme pozrieť ku Krafovi. Takže, Krafe, zdarec. Ahoj, ahoj, ahoj! Ten pozdrav poznáte všetci. Dobre, tak ešte vám ukážem, jak som si trošku spravil túto poriadok, ste si všimli, som si čestý rozdiel na túto stranu a sem. A bežu som nejak nezmenil úžasne. Dobre, takže ideme za Krafom. Týmto smerom! No, to bude, než sa sem dostaneš. A, ty zase nejsi tak daleko. Á, tak, tak. Pedro je ďalej. Skáčem, jak sa mi chce, to je jedno. Nech zomrem. Sliepky moje drahé. Tieto sliepky sú úplne impotentné. Vždycky neznesú, žiadne vajíčka tu nejsú nikdy, keď ich obchádzame. Je to asi milión sliepok a žiadne vajíčka, to nechápem. Sa im nechce rodiť. Asi im nevinuješ dostatek lásky. Oje. Oh, yeah. Poď sem, pohľadkám ťa svojim mečom. Oh. Dobre, dala mi meso za to. Výmenou za mierne pohľadkanie. Takže, čo ďalšia sliepka? Už cestujem k tebe. Dobre. A hrozne máš tve, si spravím nejaký chodník, alebo minecartovú cestu, ale túto musíš vždycky preplávať, jak idiot. Cez močály. Nie som nejaký Tarzan. Ale som sa tu kašlal s tým. Ako sa povie squid po česky? Vieš, čo to je? Chobotnice? Aha. Som si chcel spraviť srandu, že po slovensky je to chobotnica, že sa budeš hovoriť, že to je smiešné slovo. Ale je to podobné, je to podobné. Hej. OK, takže sa blížim. Au, zase som spadol. Multitalent. Krafe, vďaka tebe ma začal baviť Minecraft. Tak to je skvělý. Teraz 2 mesiace má to úplne, že... Oh, no, ne, nechce sa mi zhrať. Idem na Krafov server, pár dní. Oje. Oh, yeah. Tak mě to člověče taky jako tady hrozně moc baví, jak je tady prostě jsou aspoň nějaký lidi a je to prostě takový jako že... Je slavajíčko! Sorry, že tě preruším, ale jsem Tak je to takový lepší, no, zahrát si s někým prostě... A ještě poprosím, nech se v komentároch nepýtáte, že či vám dám IP. Děkujem. IP je 127.0.0.1. Úžasné. Ne, tak samozřejmě, že IP by jim k ničemu nebyla, protože nás server je jednak samozřejmě jen pro originální klienty a hlavně je na něm whitelist, takže se na něj... Takže žádný černoši se nemůžu připojit na server. Přesně tak, je to jen pro bílý. Trochu rasismu nikdy neuškodí. To je hrozné. Já jsem si o tebe nemyslel, že nemáš hrát černých lidí. Prepáčte, moji černovskí fanúšici, čiže 1,5 človeka. Je mi to ľúto. Ja vás uznávam, ste dobrí basketbalisti. Ja som tak zdechlé stromy sú tu. Ne, ale chvíľku som pri tebe, som prešiel cez púštnu dedinu. To, čo si tu postavil za obrovské dildo, prosím ťa. Prosím ťa. A už ťa vidím. To není dildo, to je moje budoucí mobtrapka. No, to si myslíš. No to jsem, jak myslím, už to mám rozestavěný. To víš, kolikrát už jsem z toho spadnul. No, super, gratulujem ti. Takže vítáme, tu je Kraf. Král československé Minecraftové scény, aj korunku si dal na hlavu. Je to ve výšce 200. Pekne. Ty tam budeš liest, ne ja. No, já si tam udělám nějaký výtah, nevím ještě jaký, ale... Nevím, to bude na nějaký noze tlustý. Na to si zavoláš Gonky, on nechci to namontuje. Teď mám červený ovečky. Červené, ty jsou super. Protože tam používám červenou vlnu na tom, takže jsem si je nabarvil na červenou. Doufám, že ovečky půjdu přebarvit, až budu potřebovat jinou barvu. Jasně, budem sem chodit velmi často na návštěvy pro červenou vlnu. Tak, tohle je můj barák. Tak. Tady mám krásný vstup s lampama a tímhle.
dvomi krikmi. Keřmi. Moje původní barák byl velký jenom jako tato místnost, ale brzo mi přestal stačit, takže jsem rozšířil tady. Víš, co mi to připomíná? Enchanting? Ano, co ti to připomíná? This is MTV, I'm Minecraft and this is my crib. Yeah. And this is my enchanting room. So awesome, bro. Co je zajímavý, takže když přijdeš k enchanting stolu, tak na něj nejde vstoupit, jakože to není half block, musíš na něj skočit, ale nejde z něj vyskočit na dvojblok. Já jsem to minule zkoušel. Co to je? No, to je co? To je nějaký tři čtvrtě blok, zajímavý. Ty jsi špína. Já jsem to má značku, že Gogo was here. Ty jsi to zničil. Já vím, a ty jsi neuvědomil, že když pokládáš signy, já už jsem to zrušil, ale ty signy byly loknutý, takže... Já vím, to je super. No, to hrozně moc super, fakt jo. Ty značky byly všude po celým baráku, ještě u krav, prostě všude. A tu si odstranil, ty jsi hrozná svině, jak jsi to našel? Tak já jsem jen viděl, myslíš, že jsem slepej? To je trochu, máš brýle. No. A tady nahoře mám storage room, která se začíná plnit pomalu. A i tu mi odstranil značky, samozřejmě, ty jsi inteligent. Samozřejmě. Ja, bože, tolko práce jsem si dal. No a to je z baráku všechno. A venku už mám akorát kravárium, kde teď mám jenom pár krav, protože oni strašně mučej, takže... Je no musím... hej, si pamätám, tu jich bylo veľa. Občas pobíjí, tady je skromné políčko Netherwardu a vedle už trošku neskromné políčko pšenice, nebo... Plně chápem. No. Na berce, já toho mám plný bedny. Nebo já ti to iba tuto dám, tak to zpět. A tady mám portál a to je všechno, co tady mám. No vlastně ještě to největší, co mám, tak je zároveň to nejmenší, nebo v nejmenší hloubce. Teda možná, že nevím, jestli je větší tohle, ale tady mám můj důl, na kterým jsem pracoval už pár hodin, tak se skáče dolů. Jak si pěkně zletěl dolů. Tu jsou také legendárné schody krásné, které si krás postavil. A tohle jsi to spravil elegantně zo skla. Ti gratulujem, mě by se to nechcelo. Musel udělat, protože když tam nebyl sklo nebo nějaká zábrana, tak se mi stalo, že jsem prostě vyletěl jakoby vedle a zabil jsem se o ten rantl. Aha. Takže jsem to udělal ze skla, aby jsme to neto. No a tohle je můj důl. Ty spodní chodby zatím moc nevyužívám, protože všude okolo láva a tak používám ty horní. Hej. Určitě se nějaký lávy dostane. Nevím, proč ho nebojím ti kradnout. No to tak jako, to, že si nakopeš kámen, mi fakt nevadí, akorát, že... To je diamanty, jsem chcel. Ano, toto krát vysvětloval, hned to zabedním, sorry. Počkej, já tady dám ten, tak. No, tak. Krafe, můžeš to vysvětlit. Já myslím, že na tom není celkem co vysvětlení. V spodnom leveli je láva, ale krát to má inteligentně vymyslené, že když jdete tuto hore, tak tu už tu lávu jdete nad ňou. Přesně tak, tady když se koukneš, tak už tady prostě jsou nějaký obsidiány, nebo tadyhle je vlastně horní hranice lávových políček, takže se snadno překonávají. Já bych samozřejmě chtěl ty chodby vykopat i v té spodní úrovni, ale bohužel jsem hodně obložený lávovými jezírkama. Nějak jako nebejvá to, jako někdy prostě člověk kope na té nízké úrovni a v pohodě, a já to mám snad všude, takže to je trošku smůla, ale mě to nějak moc nevadí. Tady už jsem nakopal dohromady. Mady, nevím, tak 300 diamantů, takže... Ale ty si... What the... Dobré, jme se pozrieme na tvoje česty. Oni jsou zamčený, takže... Ale no, prosím tě, daj mi... Chcem ukázat divákom, jaký jsi bohatý. Tak a trošku je... si pojčať. Můžeš se kouknout tady, do téhle česty se můžeš kouknout, hele. Nič tam nevidím. No, protože to je tvoje Ender, víš? To je fígl, že Ender chestu, že ho má každej oddělenou, ale když si do toho něco dáš a otevřeš někde jakoukoliv jinou Ender chestu, tak tam budeš mít ty svoje věci. Aha, já to tam, je ten teleport vlastně, hej. Já tam například mám diamantové boty, krumpáč s silktačem a Lux Infinity Punch a Powerem. Very nice. A tuto bys mi mohl domknout. Tam jsou dva kýble s lávou. Aha, úžasné. Nevadí, tak tu diamantovou, to mi bude stačit. Ne, to ne. Ta zůstane velmi pečlivě zamčená. No pozor a vlastně... na to, Inga mala tvoje heslo. Inga do nich má přístup, protože mi tady pečuje o zahrádku. Ale tak já ti můžem raz za to spolět květinky a bude ne. To. Ano, a Inga, to jste se minule pýtali, že jaký má kanál, že či je to Let's Playerka, a ona... Je zo serveru Crazycraft a stará sa Krafovi o zahradu. Přesně tak. Ona teda jako... Striha mu bonzaj. No. Ona teda nějaký videa točila s nějakýma jinýma let's playerama. Myslím, že i s někým z Mindmovies, ale jenom pár videí.
Ale přesně tak je Ty z pochopil snad Chris můj dvojzmysl, Craftova. jsi mi pokazil celý vtip. Jo, pokazal jsem vtip, no tak to Strihá kráfový bonzai, you know what I mean, right? Já tady nemám bonze. Ach, bože, ty si. Netvar se, že nevíš, o čem hovoří. Víš, čeho jsem strašně zklamaný, že tyhle ty, když vyrostou tyhle ty boby, tak nesvítějí. Oni vypadají, jako kdyby svítili a oni nesvítějí. Alebo vždycky přijdeme já, alebo Gonky a vykradneme ti to. Tak to nevadí. Ale já ti to vysvětlím znovu vždycky, takže. Jo. No, takže to mě štve, protože mi se strašně líbilo se z toho dělat nějaký osvětlení, takový lampionky nebo něco. No, to by bylo dobré. Je to, je to, mně se to líbí, takový to prostě je to, a že v 1.4 výjdou další super věci na ozdobu. No já se hrozně těším, když už to vidí, tam jsou také výhody. Ty rámečky a ty zítky a dneska jsem slyšel, že tam, jak budeš moc pěstovat mrkev a brambory. Však hej, hej. Takže si uděláš mrkev na tyčce a budeš tím řídit prase. No však to jsem viděl, to úplně píče. To bude super, já budu jezdit na praseti. No. Mimochodem, no. Když na praseti jedeš po ledu, tak jedeš nějak strašně rychle, jsem někde čet. To jsem neviděl, ale je to epický způsob dopravy. Jestli to tak půjde, tak já si udělám nějakou ledovou prasečí dráhu. Jak bývá olympijské jazdění na buboch, tak ty budeš jezdit na praseti. Si můžeme spravit lesplierské závody, ne? No, a to je všechno už tady, jinak prostě mám akorát jeskyně a to je Craftova Crib. MTV jo. Končí. Pána, pá, subscribe. Dobre, tak já se jim teda vrátím domů, díky Krafe za návštěvu, že jsi mi to takto pěkně prevedl. Díky taky za návštěvu. Tak, nejde noc, nejdem domů. Bojím se. Po cestě mi venovať. Nemáš nějaké nožnice zdarma, nech si zoberem pár tých sexy von? Nožnice, jo, chápu. Alias, jak se tomu... Nůžky, nůžky. Já ti spravím exkluzivní nový. O, děkuji. Obětuju na tebe dvě železa, o, tady máš u toho crafting table jsou za rohem. Ty jsi taky luxusní člověk. Vidíš crafting? Díky. Ty jsi rychlý. Dobre. Tak si dám semeno do inventára. Dej si semeno kam chceš, hlavně ne na mě. OK. Posnažím se. Ale někdy to nejde, prepač. No, jo, tak... Divoké noci. OK, zberám vlnu. Tento let's play bude muset být 18+, jak vidím ty koksu. Dobre, no, dobré. Ještě bychom se mohli... Počkej... Mám 20 tady vln z jedného a... Vypadně od sebe, jsem musel šváhnout, aby išla dole. Tak. Fú, ty jsi na tom dobré. Já mám ještě v pláne si aj spravit dokonca inú ako jednu miestnosť, čo mám. To už máš dobre rozmahnuté. To máš skoro máš stack vlny na jedno prejdenie. Skoro je ono. Víš, čo to tu hráš za kostolné hudby, prosím ťa. To je... Není epic. Tak to je jediný, ktorý mám, no tak promiň. Nemám najradšej melouhy, to je taká ta jazz. O, mám, oho, čau. Wow, moje diskotéka. Tu máš. Disco stůjde dopředu. Musím udělat takovou tu past na ty creepry a skeletony. Jsou nějaké kríky. Creepry. Aha, jo. Uf, dobré vysoko to je, teraz vidím, jak to tam svieti. Mhm. To vyzerá, že se to pohybuje, jak se tam ty hvězdy. Hm, cool. Mhm, jasně. To bude ze spodu ještě ozdobený. No. Ježiš, fuj. Tady přelítli nějaký... Počkej, predvedem ti jednu scénku z jednoho filmu, či uhadneš, jaký to je film, čakaj. Dobře. Nemůžem vidět z vody. Nevím. Tak. Který to je film? Nevím. Ne. Ne? Ne. Tak to je smutné. Rambo? Čelus, ty jsi magor. Určitě, tak to Ramba vidíš spod odjek. Jde ho biceps. Ne, čelustě, to byly čelustě. Aha. Veľmi veľa z mojich divákov to vie, ak pozerajú moju Mafia sériu, lebo ja tú hudbu vždycky používam, keď idem zraziť telefónu budku. To ja rád. OK. Tak, no tak idem aj cez noc, odvážim sa. Rozbijem ich s mojim úžasným krompáčom. Ježiš, nestraš ma. Si bol takto za mnou. Vieš, čo mi pripomína Slendermana? Počkej, zahráme scénku zo Slendermana. Vždycky sa obzriem a vždycky budeš bližšie. OK. No.
OK. Tak si byli úžasný remake Slendermana v Minecrafte. Dobre. Čau. Ešte niekedy v budúcnosti pojeme pozrieť Ježicha, ale tak teraz sme pozreli hlavne Minecraftáka, to som celá ja. Nech vidíte, ak tu má Alfa Samec zariadené. Krafy Alfa Samec z tohto serveru, takže... Ježišmarja, tu je Alma... A oné, tu majú nejakú radu. Tam je... Jazdec! Jazdí oný skeleton, neviem, teraz mám výpadok, jak sa to volá. Joker? Jockey. Spider Jockey. Tak. Ježišmarja, vy ste debili, ja zomrem. Oh, dobre. No ty s diamantovým chod domov, akože čo si myslíš najčo? Ja te chránim. No tak ďakujem ti, ty si taký super. Môžeš sa prísť ku mne pozrieť nejak, ak chceš. Na návštevu. Na môj úžasne miniatúrny dom. Inak si si všimol, ešte aj v tejto dedine sú moje sajny úžasné, pokiaľ si aj tie nezničil. Ne, tady v té dedině jsem nebyl, takže... Jo, Goggles here. Skvělý. Neviem. Tuto je obilie, tiež celkom úslušné zásoby, teraz sa mi nechce naberať. A tak sme dneska zhrnuli krafáka, to je super, že sme stihli a na budúcom diele chcem aj nejaké stávanie spraviť nové. Tadá. Hele, Gogo, tohle si videl? Čo? Jo, to som nevidel. Ó, sexy. Hlavne tí creepery dole a zombici, jak sa ona. To je slušne veľký prostor. What? Joker sa pomýlil. Mhm. Ja tam mám tiež jednu obrovskú ravinu nedaleko mňa. To je respektíve skoro pod môjim domom. Ja som si to spravil na kopci, čiže som idiot a tam budem musieť nejak liesť, ale aspoň si môžem spraviť nejaké zapustené miestnosti pod zemou. Ako keby. Spraviť také opevnenie. To bude sexy. Budeš mít sklepík. Na víno. A na deti. Na víno. Logo fricl? Ale no. Nechajme toho chlapka. Užil si svoje. Ale radšej som mu telefónne číslo nedal. Neviem to riskovať. Ešte sa kúsok prejme cez leso. Ako červená čiapečka. Tyry. Pedro išiel ale slušne z mapy. Neviem na čo, tak ďaleko. To tak, byť asi o samote. No ne, tak ono sa to zdá, ale když třeba uděláš nejaký veľký důl, víš co, tak se hodne rýchle dostaneš k někomu dalšímu. Já třeba mám ty chodby na jednu stranu dlouhý asi 800 kostek, takže... Kým som sa dostal k Ježichovi, takže... Tak ale s týmto krompáčom aj epic krompáč, ešte keby bol diamantový s takýmto enchantom, tak som úplne šťastný. Tuto je blízko môj dom. Mám pocit. Hej, na tej vysokej hore. Ja už ho vidím. Už ho vidím aj ja. Au. Hajá! Jo. Typická Krafo Ninjovská hláška. Hajá! Lenže ja nedám ten tvoj hlas, ty si. Musíte udelať nejaký schodíky nahoru. No jasné. S Krafom budeme robiť sexy autogramiádu v bikinách. Počkej, v jakých ja myslel, že nebudem na ostro. Aha, sorry. Tak ale nemôžeme im pozrieť povedať všetko. Budú úplne natešené, nevydržia do Minecon, no chápeš? Naše kockaté bikiny. Ja som fakt zviedavý na ten Minecon. No, a už by to malo byť ešte väčší a lepší. Toto musíš tak ninja parkourovsky spraviť. Sorry, ešte nemám zariadené schody. Sakra, som sa pomenul. Však keď už robíš to haja, tak bys to mal zvládnuť. Tvoje cesta k tobie domu je fakt epic. Čo chceš, terén koza? No, ty ani dobrý. Nemáš pred dveřma proste. Zaskoč. Je, ty máš takú šachovnici peknú, ja som ju videl ve videu, ale naživo vypadá ešte líp. Oh yeah. No tuto mám také preskakovacie okno, to je skrátka, keď sa ti nechce ísť cez dvere. Tuto mi Inga dala darček kvetinky, si si všimol. To nesmiem ničiť, to je špeciálny darček. Dobre, tak aj nerozbiel. A tuto je moja... Není žich, lebo nakope nás. Ale tady máš schody. Ktoré sú není spravené a končí to tu. Jo. To bude úplne inak. Okej. A tady máš vyhlídkovú vieš? Tuto je moja less sexy vieš a píše ti Joker potom. Inak v noci je úplne krásne nasvetlenie tam mám. Na tých schodoch. Lenže to teraz moc neuvidíme.
Tam dole jsou moje miny, tam je moja ovca. To si takhle pěkně rozbombardoval ty? To ne, to asi 5 rokov, když šiel okolo, lebo už to bolo aj osvietené, tak toto som ja nebol. Seriózne, to bol Pedro. Ja si to nemôžem. A túto sme mali s Ingou veľmi zaujímavé chvíľky, túto na týchto trojposteliach. Aha, chápu. Nechci na to spomínať, neviem prečo. Asi to bolo tak epické, že je to vymazalo pamäť. OK, poďme dole. A túto bude moja úžasná miestnosť, keď sa mi bude chcieť trošku trepať s redstoneom. Že vytiahnem redstone hore, tam bude dispenser a keď sem šlapneš, tak to na teba vyfusne jedlo. Aha, to bude, zaujímavý. A tuto je lefapovacie roh, tu si môžeš takto sa skrýť a my. Hej, krafe, neteraz, natáčame, krafe. Okej, okay, natáčame. Dobre. Dobre, a tak, ideme domov, samozrejme bez prešepletov zvonka sa ti zavrú. Dobre, otvoril si to. A tak, skús mi otvoriť česty. To nejde. Super, dobre, to som chcel. To je jasný, že ne, to... Tak. Ďakujem, že si sa dneska podíval na natáčaní, krafe, je to super. A uvidíme sa na budúce pri našom dobrodružstve na tomto serveri. Mějte sa hezky. Čauky, mňauky. Ahoj. Me.